Wow. No, yo. Poor Hoda. I hope you remember your flight training, brother. Já taky doufám, že umí lítat. Yes! Dáme continuum. Wow. Jakud berou toho jednoho, jakože. Lol. Lol. Jo, oni jako, to nevím, co jako přesně říká, a něco jako, že na něj testovali, jako, že ať budu bojovat, nebo já nevím, jako, že. Jo, teď se vracím o Fairport, ježiš. Světí mise, jo, pěkně to frčíme, takže lítat asi umím. Fucking insane going back to Fairport. You won't last a minute down there. If we don't get you, those freaks will. Dejme mu jednu přes zubu. Výborně, já to. To jsem já tohle. Sounds like Arbacan's feeble attempt to clean up the mess isn't going so smooth. Wow, what the fuck? Och jo, zase. Hej, v celý sérii se snad ani jednou neletělo, aby se něco nestalo, jakože. Fakt vrtulníky v tomhle to jsou prokletý v téhle té sérii, jako fíl. Spadne někom do prdele určitě zase. Wow, shit. Jej, co to za zvuky? Wow. Ježíš! Romštíš, spoluobčané tady určitě. Romští spoluobčané. Říkají, že jsme přestali nějaký nepěkný čtvrti. Co se dím, že mi nesebrali bouchačku? Jáš ty prdel. What? Wow. Wow. Pičo. A z té hry nemám takový jako, jakoby strach, jako, když člověk kouká na ty bonusy, tak jako furt mu to, třeba teď, jak jsem sebral to psychic něco, tak prostě, jo, body, a prostě je vidět, že to je prostě hra, takže jako prostě, člověk nemůže mít zase takový strach, prostě ví, že to je hra, prostě se mu to samo připomíná. Tyjo. Ale... co se týče... Fuck. Co se týče a... No, jako jo. Dobrý. To jsou jenom stíny. To je jenom, chtějí nás vylekat. Světla se nebojím. To je pohoda. A nemám baterku, mám. Ne. Hej, fakt to je, úplně fakt totálně zachraňuje.
Můžu střelit svíčku? Nemůžu. Tady fakt totálně zachraňuje ten zpomalovač času. Jakože něco se stane, můžeš si to zpomalit, jakože v pohodě. Wow. Ježišmarja. To je tady něco bude, wow. To bude jaký to... Wow, a to vypadá tam... To se... Wow, to jsou nějaký zombíci. Ah! Kurva. Lol, už dost, ty vole. Tady dolů. Wow. Wow, fuck. Wow, já to... To se tam... Jo, jasný. Fuck. Dobrý. Budeš odsaď. Zavři se. Uch. Wow, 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 wow. Wow, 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 zpátky oba dva. Zpátky! Tak. Hajzli, vůbec! Zavři to! Wow. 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 Co jsem slyšel? Wow, proč po mě střílíš? Ty vole, kdybych se střelil, jako mě radši připojil. Wow. Hej, tak jo, tak když už jsem zrašel na ty, tak já se ještě podívám na ty dámský. Wow, hajzle. Fuj. Fuj! Wow. Fuj. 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 Oh shit, vypadnu odsaď. Co to je? Ještě tady? Dobrý. Když odsaď, ty vole. Chlapský. Tady byla cesta nějaká. Ale ty vole, mám nasráno. Myslím, že tady jsou kabinky. Wow. Wow, co se tu stalo, ty vole, takový krve po... To prdele. Dveře se mi nebudou zavírat. Wow. Tam něco bylo. Wow, do píče. Kurva, wow. Dobře. Beru asi zpět, co jsem říkal, ty vole, jako vůbec. Saving. Wow. Co to je? Wow. Co se hnusně prohýbá? Vole. To je hnus tohleto. Je, kdybych absolutně... Wow. Wow, já mám baterku! Wow. Wow, shit. Wow, já teď mám teď sejít dolů. Čekej. To nebylo, jo tady. Wow, ne. Wow, to něco sežere. Nebo okradou mě. Ty vole, já musím zpátky. Ah! Fuck this. Pust mě. Sud pitomej. Ty vole. Ty svíčky, to je humus. To je shit. A já nevím, kudy mám jít. Já se musím dostat tamhle. Do prdele, musím zpátky. Bloudím tady jak ženská. Kurňa.
Wow. Pus mě. What the fuck? To je žebříky, to je humus. Ale... Nebyl tady ještě jeden? Ne, to bylo tam. Jo, teď musím... Tady? Wow, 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 šišišišiš. Prvení to? AAAAAH! Kurva! No tak, jestli tudy půjdu, tak. Ty pičo, ty vole. Já mám fakt ready mušku, jakože. Vole. No neke, já to budu muset tady jít. Wow. AAAAAH! AAAAAH! To prdele! Kurva práce! Ty pičo. Wow! Wow, wow, wow! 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 Ty má jděte do piče! Vole, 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 vole! Vole, kurva, co to je? Cikání skurvy. A to vypnu. Wow. Co tady? Wow. Já nevím kudy. Mami. Fuj, co to je? Fuj, vypadni. Vypadni. Ty taky. Fuj. Co to je? Wow. Vedle. Vedle. Wow. Mají výdrž, hoši. Což já jakože nemám. No. Teď baboráť, ty vole. Já jsem taky trošku jakože chodím tak trošku divně. Wow! Vole, zavři. Já chci municu, ale fakt. Wow, záchrana. Ti do prdele. Kurva. To je moc tohle ta hra. Do prdele, jsem ho tam viděl, proč se lekám. Zkus vstát ještě na stánu, to je celý zásobník, ale mám nervy. Pojďte, vole. Moje taktika spočívá v tom, že si takhle naběhnu, vždycky do rohu, počkám si, jestli...